Takže já vítám dalšího let, konkrétně opět let's play na hru Euro Truck Simulator 2. V minulém díle, pokud si dobře pamatujete, tak jsme jeli z Banské Bystrice do centru Debrecín, takže dneska pojedeme z Debrecín, zkusíme to někam, tadyhle, co to povezeme, na pořád Digger, kam pojedeme. OK, takže tež někam do Polska, hodně daleko do Polska. A když jsme jeli do Vídně, tam jsme ještě nebyli, nebo do Košic, to je na půlce cesty. Pojedeme do Košic, ono bude stačit těch 74 tisíc, zatím moc teda, aby jsme měli ten milion. Náš první úkol je získat milion, teda respektive můj první úkol je získat milion, potom je mi to úplně uprdele. Takže jo, máme tady opět v tom, v táhači. Navigaci, takže pojedeme bez toho. Bez Road Advisorů. Já vím, nepodíval jsem se, byla to moje chyba, nepodíval jsem se já na cestu. Ale to nevadí, jako opravdu to nevadí. Jinak děkuju vám za sledovanost, u téhle série je opravdu vysoká, teda není tak nejvyšší zrovna jako u ostatních sérií. Není to vysoká jako Není tak vysoká jako u ostatních sérií, ale to vám snad nevadí a teda respektive mě to nevadí, ale prostě já ty Eurotrucky rád natáčím. Jo, takže tak jedeme do Košic teda, můžeme se pívat do Košic. Nevím, co tam bylo napsané, pravděpodobně, že tam mají měření rychlosti, ale asi jo, uvidíme. Jo, měření rychlosti, souhlasí. Nazdar, ten jeden hajzl už mě zase chytil. A tak ono se není čemu divit, když člověk jede 80-91 km v hodině, že jo. Ještě se musíme rozsvítit, protože tady už začíná noc. Ok, tam budeme svítit za chvilku. Tak sjedeme si pro ano. Jako, chtěl jsem říct, že jsme moc teda nespomalili, ale když jsem viděl. OK, takže teď musíme přijet sem do tohohle pruhu. OK, zvládli jsme to. Zvládli jsme to úplně v cajku. Plně enormně to šlo. Sváně, nakolik to vytáhnem. Teď musím měl věc rovně. Tak nakolik to vytáhnem. OK, tak moc rovně nepojedem. Tak jakkoliv to vytáhneme, pojď kámo nějaký rekord. Základní nastavení, základní konfigurace tahače a už máme 109 km v hodině. Ne, dálku mi nebudu rozsvícet. Prosichr. OK. Stěhujeme 124 km v hodině, 125. 126, 127, 128. OK, ale to nejedno, já jedu na rekord. S tímhle stáčem, se základním nastavením, kurva vole, já budu muset brzdit, se mi podařilo věc až na nějakých 140 km v hodině. Tohle byla mega brzná dráha. Trošku jsme přejeli v bočku. Oh shit. 2%, dobrý je to. Můžeš být spokojený, máš zatím 2% poškození. OK, jedeme dál teda. Bohužel rekord, respektive opravdu můj rekord byl nějakých 145 km v hodině. Opravdu 145 km v hodině a to opravdu nešašku. Nekecám, hele, mám buď je ráno. Tady nejsou hodiny. Ono je ráno, tak to zhasnu. I když moc nevidím na palubku, ale to nevadí, takže si rozsvítíme jako podsvícení palubky a jedeme dál.
kolik nám ještě zbývá do cesty, do konce cesty? Hodina 16 minut, OK. Mohli by to ukázat i tady, jako. Jedeme do LKV Lok. Jedeme do Lobu. Jedeme do LKV Lobu a tamhle vidíme sluníčko přímo proti nám. A to se mi... Sluníčka, oh shit. Dobrý, no, konec jsem to vybral. Ne, počkej, to nechci. Dobrý. OK. Kolik máme kilometrů hodině? 108. Zajedem si doprve. Ne! Ne, dobrý je to. Mám jenom poškození taháče. Jo, posuneme si sedačku dozadu. Když už jsme tady, když už jsme se dostali do tohle nastavení, tak jsme si posunuli aspoň sedačku dozadu. Sice to jako není můj taháč, vím, ale stejně tak, i tak prostě jsem si posunul sedačku dozadu. Kolik máme ještě do konce jízdy? 44 minut. OK. Takže tam dojedeme za chvilku, určitě. Máme 113 km za hodinu. Mega hustý. Opravdu, musím tam jet, dobrý je to. Shit, kámo, ne, to nevyberem. Protože, jestli se nám vykne něco objeví v protisměru, tak je to v háji. Je to opravdu v háji. A já vidím úplný hovno. A už jsme na Slovensku. Už jsme zpátky na Slovensku. A prostě jsme na Slovensku. Nevím, proč se tak raduju. Už vidím, kam jedeme, do Košic, přesně. Už vidím Košici, tam je 12 minut do konci. OK, vyběhneme teda Košice. A parkování dneska přeskakuju, protože dneska na to nemám náladu. Ty vole, ne, kam já musím brzdit. Objevil jsem město Košice, díky. Sorry, kámo. Sorry, bro. Myslím, že jsem se tebe nějak nezaklínil. Do prdele. Kámo, necouvej ty magore. Jej dopředu hezky, tak hodnej. OK, máme 10% poškození nákladů. Mrdat na to, vole. OK, pokud se vám zdá, jestli se vám to teď laguje, tak se vám to nezdá. Laguje se to. Nevím proč. Prostě těch 20 FPS se tam objevilo z ničeho nic. Normálně to běží ve městech na 30. Ale ne, najednou 20. Dobrý, už je to zpátky na 30. To byl nějaký hup. Ten si to musím přiblížit. OK, takže pravděpodobně končíme tady. A tímhle končí i tohle video. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte palec nahoru nebo jak ten krásný medář pěkným dvěrem. A klidně na tu červenou tlačku znovu jsem odběrat, protože to je moji tvorbu, moji chudáčení. A jak jsem říkal, dneska parkování přeskaků. Takže jo, takže u dalšího videa, teda... Moment. Au, dostali jsme 4000, ale jsme před milion. Jistě, že jsme přes milion, 22 tisíc nám zbývá do milionů. No nic, takže už se vám stejně rozloučím a pokud jsem tenhle let líbil, tak dejte samozřejmě palec nahoru, nebo like ten krásný zářek tím dvěrem a klidně to červený tlačítko. Co by se uběre, tím podpoříte moji tvorbu, moji chudáči, takže u dalšího Let's Play na Euro Truck Simulator 2, teda na viděnou.